a dneska jsme vyrazili na cenote. Jak se jmenuje tahle cenote? Tankača. Je to jeskyní cenote, 20 metrů pod zemí, s hloubkou 30 metrů, možná i víc. Z 5metrového skokání. Ano, jsou tam skokánky. 5metrový a 10. Entrada normálně semka se stopade. My jsme řekli, že jsme expedice, jak jsme to měli za 100 a děti platí od 10 let. Do 9 let to mají děti zadarmo. Před koupáním tamhle vlezem dolů se je třeba tady vysprchovat pod, aby kyselá voda nebyla. Já už jsem se sprchovala, ale táta ne. No, takže jo, tak jdeme do spršky a jdeme na to. Tak, vstupujeme do podzemí, ukaž? Jo. Vstupujeme do podzemí, symbol smrti. Tam jídlo ne... No, s jídlem vás tam nepustí, tady jde zrovna kutaj studnu nějakou. Tady je vstup do podzemí. A dle starých májů to je symbol smrti. Zemřem, teď nás zahrabou do hrobu. A teď zemřem, vstoupíme do podzemí a vykoupem se v lůně matky země. V plodové vodě. Tak, já vám to tu ukážu. Jo, už je to, tak bacha na čumák. Nehulit. Tady v podzemí. Tak, a vstupujeme do říše mrtvých. On je to docela jako hustý pocit. Těžko slovy vysvětlit. Je to prostě mazec. Hola, buenas tardes, señor. Tak, tady máme hnedle první skokánek. Tyjo, je to dneska nějaký černý. Hoy sin luz. To by bylo krásně průzračný, ale on nesvítí světla. Lítají to netopíři, jo, tady nahoře. Tady všude, to jsou stalaktity ze stropu a ze zdola nahoru jsou stalagmity. Tady je ten 10metrák. Jo, to je až o závrať, tamhle netopír zrovna se třepetá. To je až o závrať. No, je to dneska málo nasvícený, bývá to víc nasvícený, tak je to hezky průzračný. Já jdu dolů. Tak, muchísimas gracias. A jdeme dolů. Je to teda temnota. Hustý, jak je ta voda, jak zrcadlo úplně. Rovná. Tady máme 5metrák. Z toho už bych si možná i tu šipku zkusil. Nevím, uvidíme, no. Uvidíme. Rozmyslíme, uvidíme. Když jsme tu byli naposled, tak jsem tady našel krásný krystal a pak jsem ho někde ztratil. Tyjo, je tady docela čurbes, jak tam vrtají nahoře, tak to trošku padá. Tamhle se to sesunulo, koukám. Když jsme tady byli dřív, tak tamhle ten kus byl normálně přilepený. To se pohlo. Tak. A jsme dole. 20 metrů pod zemí. Je to teda černota, ta voda. No. Škoda, že je tam kutaj dneska s bíječkou. A ten druhý reflektor, že není rozsvícený, tak to je hned taky znát, no, že to je taková tma. Rybičky jsou tam. To víš, to v tý Multunha bude klid svatý. Tam určitě nebudu kutat. Tak. Tady ty. Ukaž. To je zajímavý tohle. To jsou takový brokoličky a oni jsou to všechno krystaly. Já jsem ten krystálek minule našel někde tady. A pak se tu podívám. Větráček, aby tady byl vzduch. Kde je to dítě naše?
Aha, nahoře. Tak co, jdeš na to? Tady se sesunuly schody, tady byly kdysi schody. No a jsme tu sami. Minule jsme sem přijeli a tady na tom laně normálně ženský. Celý autobus, jak vrabci na drátě seděli. Tak co, budeš skákat, Májo? Jenom se koukáš. Tak jo. Já si skočím určitě, ale asi až za chvilku, nebo já nevím. Dám si chvilku rozjímání. Je to tu bomba. Tak co, jdeš skákat, Martin? Není pod tím příšera. No, tady dole, tady je jenom pár 10 metrů, ale tamhle vzadu v rohu, tam je taky taková jakoby jeskyně převis a tam to je ve 30. Tady není. Tak tady se můžeš potápět do hloubky. Není pod tím příšera. Není tu žádná příšera, Májo. Těch 5 je v pohodě, viď? Si říkám, jestli to vydrží GoPro, když skočím, hele, jak lítají netopíři. Když skočím 110. Asi to nebudu zkoušet. Marikita, Majita, Magita. Tady. Skočit. Marikíky, jdeme na to. Mhm. Dá tady skočit. Sana to tankat. Jo. Táta jde skočit. Já už tam asi nevlezu. Můžu to namočit? Ne. Proč jsi plaval tak rychle ven? Ty jsi měl strach? Proč se to Wow. Tak, to bylo něco. V momentě, když jsem se odrazil, tak mi to zhasli. Wow. Jsem jim to pověděl, ani to nevěděl, že se to zhaslo. Už povídal un momentito. Jenom, že to jsou sodíkové lampy, ty potřebují než vychladnou, než se znovu zapnou. Sí. Io saltare en un momento, io jump y en momento oscuro, profundo. Oh, oscuro, grande. Y mi huevos es ahorita molido. Sí. Okay. ¿Y es posible todo luz? Porque he funcionado solo uno. Es aquí, solo luz aquí y ahí es oscuro. No funciona. No. Necesita reparar. Tak. No je to temnota. Hustá. Fuj. Fakt hustý pocit. A už si to pod mě nedám. Je tady bordel, jak tam něco kůtají nahoře, tak tady vše se to tu drobí. To je jenom mé živel. Tam nahoře, někde tamhle v těch místech, je v díře týpek, vykopaný, se zbíječkou a kutá. Říkal, když se propadneš dolů. Sí. To je nebezpečný. Sí.
Nueva entrada a cenote, povídá. Nový vchod do cenote. Ale prostě živel, tyjo. On tam stojí v té díře a kutá pod sebou. Tak kdyby stál na větvi a řezal větev. Je to teda hodně děsivý pocit vtít mě tady plavat v tom. Jsem plaval ven jak rakeťák, člověče. Taky jsem jako pomalu se sunula jako ke břehu. On je to hustý pocit i s těma světlama tady. Z toho plavání. Tam když plaveš na tou dírou, tyjo. Já jdu zkusit dělat povrch. Klouš je to, bacha na to má, jo. Má je to jedno. Čuba, hele. Pozor, já chci tady. Tak nám rozsvítili. Máme hned lepší světílko. I na ten skok lepší vidět.